Podnikatelská platforma Helas od roku 1997 podporuje, propojuje a oceňuje české podnikatele. Díky osobním rozhovorům a vnímáním různých situací, kterými firmy procházejí, přichází Helas s uceleným programem sdílení informací z biznesu, podnikání a rozvoje firm. Série vzdělávacích programů Akademie bod zlomu pro podnikatele podá pomocnou ruku při řešení nejpalčivějších problémů českých podnikatelů, majitelů a jejich top manažerů. Myšlenka na pozadí této akademie je, jak ve své nejlepší formě a kondici mohu řídit svoji firmu a svůj život za 5 let od této chvíle. Jak posunout sebe a své týmy, firmy a její výsledky dopředu. Dozvíte se to a mnohem více. Tématům se budou věnovat mimořádné osobnosti a specialisté. Srdečně vítáme paní Tamaru Šindelářovou, COO, Chief Operations Officer, partnera konzultační a vzdělávací společnosti Palatinum, členku expertního týmu Helas. No a Tamara si pro nás připravila velmi zajímavé téma, jak být dobrým lídrem, kterého další lidé chtějí následovat. Tamaro, jak na to? To je velmi zajímavá otázka, protože to, aby vás lidé chtěli následovat, vyžaduje určitý přístup, určité znalosti a dovednosti a také se umět obklopit dobrým týmem. Já jsem si na dalším slajdu pro vás připravila cíle a obsahy programu. Jak být dobrým lídrem, kterého chtějí lidi následovat? Co budeme v tom programu společně řešit? Proč vlastně lidi chtějí lídra následovat? Co je tím hlavním smyslem? Hlavním smyslem je, že lídra lidi následují právě proto, že jsou pod ním úspěšnější, snáze nebo si vydělají víc peněz, nebo prostě jenom pod ním dokážou lépe přežít. Ale tam je spoustu atributů a věcí, které je dobrý vědět a znát, aby opravdu s vámi chtěli lidi jít. Protože každý lídr má dvě strany, jako každá mince má dvě strany. To, co lídr ukazuje navenek, jak musí ukázat a dokázat lidi strhnout, namotivovat, ukázat jim vizi a směr, kam mají jít, ale taky někdy má i tu druhou stranu mince, to, že je netrpělivý, je velmi rychlý, ne vždycky ta komunikace je úplně precizní uvnitř do svého týmu. Proto se třeba budeme i bavit, proč se někteří lidé chovají a rozhodují iracionálně nebo emotivně. Budeme se bavit o tom, jak vlastně lídr má svoji vizi a to svoje vizionářství komunikovat, jak se propisuje do každodenního směřování firmy. I o tom, jak si vlastně kolem sebe vytvořit tým, protože každý dobrý lídr jako jednička má k sobě svoji dvojku, která mu pomáhá tu jeho vizi dotahovat do konce a propisovat do praxe. Mimo jiné i přes hodnoty, protože každý dobrý lídr má hodnoty, podle kterých žije a které ukazuje. Řekněme, že jsou to filtry pro rozhodování, anebo je to něco jako preferované chování. Když třeba řeknu, že nepokradeš, tak je to filtr a je to preferované chování. Když se chováme eticky, tak je to preferované chování. A vlastně, aby vás lidé chtěli následovat, tak dobrý lídr musí jít příkladem a musí ty hodnoty žít. Potom je ten tým dokáže replikovat, ale zároveň on jim je musí prodat, on jim musí umět nutnou myšlenku, tak jim musí ukázat to, co je vlastně, proč pro něj dělají a co jim to přináší. Takže budeme se bavit i hodně o behaviorální ekonomii, o umění vlastně vládnout a o tom, jestli k tomu máte předpoklady, anebo o tom, jak si ten tým k sobě vytvořit, abyste dokázali to lídrovství ve své společnosti řídit. Podnikatelská platforma Helas Budujeme hrdé Česko konstantně a vytrvale přináší podněty, příležitosti a inspiraci. Zapojte se, nechte se ocenit, využijte ucelený program a navažte nové vztahy. Klikněte na naší webovou stránku hnec, tedy www.hnec.cz.